poslanče, my se těšíme na vstoupení zástupce z čínské ambasády. Prosím, poslanče. Dobrý den. A vážený pane. Vážený pane poslanci, Paštáko, milí přátelé, jsem rád, že budu dostat pozvání dneska se setkat s vámi. Taky určitě víte, že dneska pan prezident Zeman odletí právě z Šanghaji sem do České republiky. A při pan prezident byl velmi spokojený s návštěvou v Číně. A taky jsem dostal mnoho informace přímo z Šanghaji, můj kolega, a taky náš velvyslanec je na místě, je v doprovodu prezidenta v Šanghaji. No, pan prezident hrál ten český Petrov, ten klavír. No, a taky mnoho české zboží byly ukazovány v Čechách, v Šanghaji. Tak myslíme, to je velmi vzácná příležitost pro český export do Číny. A taky chtěl bych zmínit o tom, že letos je 40. výročí otevírání se světu a politiky reforem. Tak dneska budu třeba stručně mluvit o této politice. Třeba letošní rok v Číně přinesl 40. výročí zahájení politiky reform a otevírání se světu. A já věřím, že dnešní tematický seminář napomůže k lepšímu seznámení s kontextem čínských reform a otevírání se světu, přesnějšímu posuzování směru budoucího vývoje v Číně a všestranně podloží čínsko-české vztahy. V následujících chvílích vám nabídnu několik náhledů na téma praxe čínských reform a otevírání se světu, naplňování iniciativy Pásmo a Stezka a rozvoje bilaterálních vztahů s Českou republikou. Za prvé, reformy a otevírání se světu nejen hluboce změnili Čínu, ale také hluboce ovlivnili svět. Čína vedená komunistickou stranou Číny se během posledních 40 let ubírala cestou socialismu s čínskými rysy a v posledních době se stala druhou největší ekonomikou světa. Zemí s největším průmyslem a největším objemem obchodu se zbožím. Z chudoby bylo vyvedeno 700 milionů obyvatel Číny a výrazně se rozvíjí oblast školství, zdravotnictví nebo sociálních zabezpečení. Je možné říct, že Čína během pouhých 40 let dosáhla takového rozvoje, který u jiných zemí trval několik set let. Jak řekl prezident Xi Jinping, reformy a otevírání se světu jsou druhou čínskou revolucí, která nejen hluboce změnila Čínu, ale také hluboce ovlivnila svět. Rozvoj Číny se opírá o reformy a otevírání se světu a bude se o ně opírat i budoucí rozvoj zaměřený na kvalitu. Takže brána Čínu učí světu se nezavře, nejbrž bude stále otevřenější. Loňský 19. sjezd komunistické strany Číny stanovil obrysy dalšího rozvoje Číny a zahájil novou cestu
komplexního budování moderní socialistické země. Čína v nové éře bude nadále prohlubovat reformy a odevřít se světu, což je nejlepším připomenutím 30. výročí této politiky. Na letošním výročním zasedání Asijského fóra Bo'o představil prezident Xi Jinping ve svém projevu 4 opatření pro zvyšování otevřenosti, kterými je výrazné uvolnění přístupu na čínský trh, optimalizace investičního prostředí, posilování ochrany duševního vlastnictví a aktivní rozšiřování dovozu. Věřím, že tato opatření poskytnou významnou záruku pro pokračování zdravého rozvoje čínského ekonomiky i společnosti a současně poskytnou novou energii rozvoji globální ekonomiky. Reformy a odebírání se světu jsou v souladu se zájmy obyvatel Číny a také přinášejí společný prospěch všem zemím světa. Čína již po mnoho let za sebou přispívá ke globálnímu ekonomickému růstu s více než 30% a stala se stabilizátorem a zdrojem energie pro oživení světové ekonomiky. Žádné postupy na základě unilateralismu nebo obchodního protekcionismu nejsou východiskem. Na nové cestě reform a otevírání se světu bude Čína pokračovat v posilování spolupráce a sdílení příležitostí s ostatními zeměmi světa. Bude usilovně budovat mezinárodní vztahy nového typu, podporovat vytváření jedné globální komunity se společnou budoucností, budovat světový mír, přispívat ke světovému rozvoji a chránit světový řád. Za druhé, iniciativa Pásmo a Stecka je živou praxí vytváření jedné globální komunity se společnou budoucností. Iniciativa Pásmo a Stecka spočívá na zásadách společné diskuse, společné práce a sdílení výsledků a na myšlence transparentnosti, otevřenosti i inkluze. Jejím účelem je posilování návaznosti a vzájemného propojení rozvojových strategií daných zemí a regionů, dosahování vzájemného prospěchu, společného zisku a společného rozvoje. Iniciativa Pásmo a Stecka přinese světové ekonomice novou energii a zvyšuje důvěru v rozvoji všech zemí. Letos v září zveřejnila Evropské unie dokument Connecting Europe and Asia, the European Union strategy, který prosazuje komplexní udržitelnou a na pravidlech založenou konektivitu, což je také důležitým cílem iniciativy Pásmo a Stecka. Představitelé Číny a Evropské unie již dosahli shody, že budou podporovat návaznost mezi iniciativou Pásmo a Stecka a evropským plánem konektivity pro Evropu a Asii. Jsme přesvědčeni, že za společného úsilí obou stran bude konektivita euroasijské pevniny činit neustále pokroky. S radostí jsme zaznamenali, že iniciativa Pásmo a Stecka se již stala široce uznávanou platformou
spolupráce. Za posledních 5 let podepsalo 103 zemí a mezinárodní organizací 118 dohod o spolupráci v rámci iniciativy Pásmo a Stecka a čínské nákladní vlaky podnikly celkem více než 10 000 cest do 43 měst v 15 evropských zemích. Čína a země zapojené do iniciativy si vyměnili dohody v hodnotě přesahující 5 bilionů amerických dolarů. Celkové investice v zónách zahraničních ekonomické spolupráce, které byly postaveny v daných zemích, činili více než 20 miliard US dolarů. Dále bylo vytvořeno přes 200 tisíc pracovních míst a v zavojených zemích vznikly příjmy na daních ve výši několika miliard US dolarů. V příštím roce Čína také uspořádá druhý ročník mezinárodního summitu o iniciativě Pásmo a Stezka. Právě pan prezident Zeman asi dneska slíbil při bilaterálních setkání s čínským prezidentem, že bude taky se zúčastnit tento toho druhý výročí. A chtěli bychom pozvat všechny přátelé napříč českou společnosti, aby se jej aktivně zúčastnili. Za třetí, čínsko-česká spolupráce stojí před novými příležitostmi k rozvoji. Čínu a Česko bojí tradiční přátelství a v posledních letech došlo ke komplexnímu, rychlému a dynamickému rozvoji vzájemných vztahů. Čínská strana věnuje vztahům s Českou republikou velkou pozornost a považuje Česko za důležitého partnera v Evropské unii a především v oblasti střední a východní Evropy. V roce 2016 hlavy obou států společně stvrdili čínsko-české strategické partnerství, čímž vylíčili směr vývoje vzájemných vztahů a poskytli jim silný impuls. Česká republika, která již dlouho pozitivně reaguje na iniciativu Pásmo a Stezka a podporuje ji, podepsala s Čínou mezi vlastní memorandum o porozumění o společné podpoře této iniciativy a plán bilaterální spolupráce, který přináší pohádé výsledky v oblasti politiky, ekonomiky, mezinárodní vyměny a tak dále. Jejich přínos pocitují lidé z obou zemí. Upřímně doufám, že Čína a Česko dokážou vycházet z úrovně strategického partnerství a z dlouhodobé perspektivy a budou neustále upevňovat vzájemnou důvěru, prohlubovat praktickou spolupráci, rozšiřovat mezikulturní výměnu a dále obohacovat obsah strategického partnerství, aby vzájemné vztahy postoupily na ještě vyšší úroveň. Také doufám, že česká strana se historické příležitosti pro hlubování reform v Číně, dalšího zvyšování otevřenosti země a pokračování iniciativy Pásmo a Stezka, že podpoří hlubší návaznost vlastní rozvojové strategie na iniciativu Pásmo a Stezka a využije všechny mnohostranné
i dvoustranné mechanismy, aby se zvětšil pomyslný koláč čínsko-české spolupráce a víte z obou zemí s ní získali ještě větší prospěch. Před necelým měsícem navštívil Českou místo předseda stáleho výboru Všečínského shromaždění lidových zástupců Cao Jianming, který se zde zúčastnil Čínského investičního fóra. Na němž se úspěšně setkali zástupci firem z obou zemí. Včera byl v Šanghaji oficiálně zahájen první ročník čínského mezinárodního veletrhu dovozu, kterého se zúčastní osobnosti z oblasti politiky, průmyslu a obchodu z přibližně 150 zemí a regionu světa a zástupci mezinárodních organizací. A na něž potvrdilo účast více než 3000 společností. Tento celosvětově první velký veletrh na národní úrovni zaměšený na dovoz představuje vlastní iniciativu Číny za účelem rozšiřování dovozu. Významné opatření Číny pro zachování volného obchodu a aktivní odebírání svého trhu světu a otevřenou platformu pro spolupráci, kde se mohou všechny země světa představit a věnovat se tajemnému obchodu. Velký trhu se na pozvání zúčastnil Dr. KTV, český prezident, pan Zeman byl tam a měl kolegy čínské informace, měl velký úspěch a měl jako bilaterální setkání s naším prezidentem Xi Jinpingem. Tak dámy a pánové, přátelé, 40. léta praxe reform a odebírání se světu ukazuje, že Čína je adresátem globalizace, ale zároveň k ní ještě větším dílem přispívá. Čína v nové éře bude stále otevřenější a prostřednictvím spolupráce v rámci iniciativy Pásmo a Stezka bude spolu s Litví ostatními zemí světa usilovat o vybudování jedné globální komunity se společnou budoucností, abychom učinili svět ještě lepším místem k životu. Na závěr včení dnešnímu semináři úspěšný průběh. Děkuji vám.